10. června 2017 si svět připomíná 75. výročí od vypálení Lidic. Muži byli, všichni, kteří byli starší 16 let, tak byli postaveni před zeď Horákova statku a zastřeleni. Celkem přišlo o život 340 lidických obyvatel. Z původních 105 dětí přežilo jen 17, konkrétně ty, které byly vybrány na poněmčení. 12 jich je stále naživu. Vlastně člověk v tom neustále žije. Když přijdu do toho parku a sejdu dolů do toho pietního území, tak jsem doma. Málo kdo si dovede představit situaci, kde k vám v noci vrazí ozbrojenci a vyženou vás z vašeho domu, ve kterém jste odjakživa vyrůstali. Začali na nás řvát, to je jich los, a že se musíme honem oblíknout a prostě opustit ten dům. My jsme nevěděli proč, my jsme plakali samozřejmě, naříkali jsme a nakonec teda jsme museli z toho domu jít. A to je okamžik, který se vám, jak jsem říkala, vryl do paměti a na který nikdy do konce života nezapomenu. Že to byl okamžik, kdy jsem musela opustit domov, kde jsem prožila teda krásné dětství, kde jsem byla se svými rodiči, s babičkou a s bratrem. Na samém počátku této tragédie stála operace Anthropoid, atentát na Reinharda Heydricha. Bylo nutné najít co možná nejdříve viníky. A i sebemenší záminka mohla posloužit k tomu, aby odplata byla vykonána, a tak se stalo. Území starých Lidic bylo prohlášeno národní kulturní památkou. Navštívit tu lze muzeum se stálou expozicí, které tuto tragédii připomíná. Nela Štefanová, Televize Praha.